Já si myslím, že Martin, až mu je 43 let, tak pořád bude mít velký přínos a pro náš nároďák. Těto rychlostí a tím, jak se pohybuje na ledě a těma zkušenostma. Myslím si, že dokáže předvídat situace tak, jak mnoho hráčů ne. A i do té přesilovky je vynikající pořád a má tomu hokej co dát. Myslím, že svýma výkonama si o to řek a on sám asi uvidí, jak na tom bude. A zhodnotí to a uvidíme, jestli pojede na mistrovství nebo ne. A jestli pojede, tak já mu přeju, co mu daří. Svými výkony si reprezentaci zaslouží a myslím si, že bude obrovským přínosem pro českou reprezentaci. Už především z toho hlediska, že je to hráč, který má obrovské zkušenosti a může podpořit tu kabinu v nějaké té době, kdy to mužstvu třeba úplně nepůjde a tyhle zkušený hráči většinou se postaví a něco k tomu řeknou, protože tu zkušenost z minulosti má a to většinou tomu mužstvu pomůže. Díky tomu jeho vrozenému neuvěřitelnému bruslení a chutí pořád se něco dokazovat, tak já si myslím konkrétně, jako já třeba jsem se loni cítil výborně, že tým šlapal a dávali jsme hodně gólů, tak já si myslím, že v této pozici teďka Martin a hokej se hrozně užívá a já mu to hrozně přeju, aby mu ty dva zápasy teďka s tím Ruskem vyšly. Tak já to Martinovi přeju, hraje dobrou sezonu, výbornou a myslím si, že u mě nikdy takhle nerozhodovalo jako stáří a důležitý je, jaký podává ten hráč výkony a Martin má do teďka parádní sezonu. Každou tu sezonu se tam vyloupne někdo z těch veteránů, kterým to lepí, kterým to šlape a tyhle ty kluci z té zlaté generace je vidět, že prostě když jim drží zdraví a když šlape tým kolem, tak to jsou prostě mega hráči a málo kdo z těch mladých se jim vyrovná. Ruča je hráč, který výborně bruslí a je na tom parádně technicky, takže já myslím si, že ty výkony, které teďka podává extralize, ho k té nominaci opravňují a co se potom bude dít dál po mistrovství světa, tak to bude na volbě trenéra, na tom, jaké má představy, jaké má zájem. Já prostě Martinovi jak nároďák přeju, tak mu přeju prostě na konci kariéry úspěch s Litvínovem. On si to hrozně, já si vím, že si to hrozně přeje, prostě v létě, když jsme spolu trénovali, nebo v jedné posilovně jsme spolu trénovali, tak prostě hledal motivaci a mi se hrozně od něj líbilo, že prostě šel do toho i v tolika letech a našel tu motivaci a prostě kvůli těm klukům, jak Radimovi, Rulíkovi, tak Hořákovi prostě a i těm klukům, co tam hrajou, je nechtěl nechat ve štychu a prostě se dokázal abnormálně připravit na tu sezónu a já si myslím, že spíš mentálně, no to je prostě paráda, jak takovýhle hráč se dokáže prostě připravit na tu sezónu a v tolika letech prostě dominuje. No. No tak já samozřejmě moc zápasů nevidím v extralize, ale samozřejmě to sleduju, čtu a patří mezi nejlepší hráče v lize, tak proč ne? A Bruslaský je na tom daleko líp než spousta mladších kluků, takže proč neužít jeho zkušeností a nemít ho ještě k tomu na domácí mistrovství světa? Tak já si myslím, že kdyby na to neměl, tak určitě v nároďáku není. A já si myslím, že to je jeden z pěti nejlepších hráčů v naší extralize. A my jsme těm hráčům chtěli dát šanci a já si myslím, že Martin si rozhodně zaslouží a spíš to bylo o něm, jestli chce hrát za nároďák nebo ne a jsem rád, že tu roli vzal a pomůže nám. Já myslím si, že si to zaslouží, takže proč by neměl jen on, když bude hrát stejně dobře a určitě si zažil v reprezentaci slavné chvíle a myslím, že věk nehraje nějak roli, jestli někdo hraje dobře v 43 nebo ve 23, si myslím, že jedno, jako pokud na to má, tak bude. Jsem rád, že se objeví v reprezentaci, patří k nejlepším hráčům extraligy na svůj věk a musím říct, že čím je starší, tím je lepší a doufám, že se mu bude dařit a oba zápasy s Ruskem se mu vydaří.